Ahojte suchozemci, jdeme rozbalovat. Takže vás zdravím, dneska je první adventní neděle, doufám, že ji máte hezkou. My o adventních nedělích většinou chodíme s mamkou někam do města a pomalu scháníme dárky na Vánoce. Já jsem pár dárků sehnala. A jelikož v Pepku prodloužili akci až do 7. 2 plus 1 zdarma, koupila jsem si tam další dvě tyhle ty zombie rakve a třetí jsem měla mít zdarma. Ale neměli, tak jsem si musela vybrat něco jiného. A tak si společně ještě rozbalíme tuhle tu malou Chelsea Color Review. Jste zvědaví? Já taky. Držte mi ploutve, ať se mi tam neopakujou postavičky, ale mně tak nějak došlo, že vždycky, když přivezou do toho Pepka 10 kusů, tak by tam mělo být od každý jedna, tak nějak si myslím. Protože oni tady mají vzadu čísla a ty se neopakujou. A já jsem hledala nějaký hack, jak ty figurky poznat podle čísla. A vůbec mi tam ty čísla neseděly s těma mejma, ale prostě jsou to jiný čísla, než jsem na těch rakvích měla. A tak doufám, že to není prostě jenom číslo, která to je vyrobená, prostě že už jich bylo vyrobeno 5000 blablabla, ale že to je nějaký pořadový číslo, podle kterého se to dá poznat. A jelikož tam je číslo konečný, který jsem ještě neměla, tak nějak doufám, že by tam mohla být postavička, kterou ještě nemám. Uvidíme, jestli mi tenhle ten můj trik funguje a jdem si to rozbalit. Já jsem viděla, že to bylo na nějakých sériích a podle toho se i poznalo, jestli tam bude ta se zmrzlinou, ta s pálkou a tak. Ale tam vždycky měly čísla, které byly kolem 200 něco, teda na konci bylo 20 něco a já vždycky na konci měla 500 něco, tak jsem si říkala, to prostě nejde, to není vůbec podobný. A jdeme si to rozbalit. Jinak jsem zjistila, že tu kartičku si můžu takhle připnout sem na tu vrchní raket, takže si to pak celý předělám. A kouknem na samolepky. Je tady diskokoule. Je tady bomba a chipsy, takže vůbec nevím, co by to mohlo být za panenku. A tak se podíváme na její kartu. A je to... Je to panenka, kterou ještě nemám a je to Glitter Bomb. Je to zpěvačka, která miluje večírky, jahodovou limonádu a nesnáší spánek a houby. Takže takhle by měla vypadat panenka. A hele, co jsem teda zjistila. Že se to dá takhle dát na víko té rakve. Takže pak si to u všech předělám. Rozbalíme si doplňky, ze kterýma je tahle ta čepica. Tohle to roztomilá bundička. Mikrofon. A samozřejmě stojan. A rozbalíme panenku. Taky má venku jazyček. Je nádherná. Koukneme ji na její mozek. Ona úplně tam má vyrytý takový malý hvězdičky a duhy na tom mozku. Některý tam má jakoby růže, některý kytičky, některý srdíčka a tak prostě. Ale tahle tu má duhy a hvězdičky. To je prostě cute malý detail. Je celá třpitkatá, ještě aby nedočetl to Glitter Bomb. A je nádherná. Krásně se třpití. Dáme jí takhle její čepičku. A ještě ji navlíkneme tady její kožich. To mi úplně připomíná Polly Pocket panenky. Ty se taky oblíkaly, takhle měly ty gumové oblečky. Ještě jí dáme mikrofon do ruky. Je strašně krásná, ale strašně z ní padají špitky. A takhle si ji tam vystavím. Já mám všechny vystavený takhle. Pak ještě si předělám ty obrázky. A už je to moje pátá. Jinak v kolekci jich je 10. A jelikož už jich budu mít teď 6 a další už u nás v Pepku nejsou, tak nevím, jestli to ještě někde splaším. Jdeme na druhou. Já blbá teď rozbila víko. Ajajaj. Tak koukneme na samolepky. A jsou tady srdíčka, takže by to mohla být ta láskovaná, která má ten šíp v té hlavě. Podíváme se na kartičku, jestli to je ta, která si myslím. A je to ona, ta je roztomilá. A má ráda kluky, dárky a nemá ráda zlomený srdce a duchy. Jestli má ráda vztahy a nemá ráda duchy, tak možná je tím myšleno, že nemá ráda prdění ve vztahu. Nevím. A blbá jsem si to rozbila.
Takže takhle vypadá víko. Rozbalíme si její doplňky, jak vždycky stojan. A tahle ta bomboniéra. A šíp, který se jí dá do hlavy. Tak si jdeme rozbalit panenku a dáme jí ten šíp do hlavy. O, taky má venku jazyček, to je pěkná. To je rozkošná. Podíváme se na mozek. Vidíte, tahle má třeba na mozku růže. Doufám, že to dávám správně. Ne, obráceně, ne. Počkat, takhle to má být. Takže tady má mít průstřel. A tady má mít takhle toto. Hm? A jak jsi umřela, nevidíš ten šíp? Přidáme bomboněru do ruky. No nádherná. Tak. A takhle vypadají moje dvě nový zombice. U kterých už jsem i pochopila, že se ty karty mají dávat takhle navrch. A jsou naprosto krásný. A mám radost, že už jich mám 6 a ani jedna se mi neopakovala. Ale je to asi tím, že když přivezou do jednoho krámu jednu várku, tak je tam od každý jedna. Takže když si to budu koupit chtít v dalším pepku, tak už je tam větší možnost, že se mi to bude opakovat. Protože už mi chybí jenom 4 a jejich 6, takže už ta pravděpodobnost je vysoká. Tak. To by bylo z tohohle videa všechno. A těšte se na příští video, kde si rozbalíme tuhletu malou Chelsea. Tak, napište mi schválně, která se vám líbí víc. Jestli hudebnice nebo romantička. A uvidíme se u dalšího videa se kozenci. Tak zatím, vaše Jenny. Ahoj.